да, больше газу. Больше. Нет, там далеко. Нет. С разгончика надо делать. Разгончик. Стоп. И теперь назад со всего хода. О! Отлично! Заехало? Заехали. Nichuje si! Ale tady, ty chlapci jsou taky docela užitní, ty vole. Jo, no. Zarputile, pracuji, zarputile. No počkej, ona je zarputila, no. Koukej. No koukám. Tak si to vysí z těch dveří. Ona tam má stříplý kabát normální. No. No a teď bych, kdybych to fouknul tam dopředu klidně, no? Proč tam nedá? Chci asi pak vyjet hele čumákem napřed, ale s kucováním má evidentně trošku. No je to ty jo. A teď tam zapluj. Ne? No. No? Oh. Ale je tam, hele. Korekce poslední. Amputace zrcátek, pěkně. No, tak teď ji chci vidět, to holku teda. A je to srovná ještě, že jo? Nezdá se, hele. No, tak tam tudy pak ne, hele. To připak, jo, nepřipakne. Slečna si pospíchá. Co tam dělá? Má toho nějak hodně, hele. No, ještě mu jde jít, jo. No, holka nějaká ve... Ёпта, блядь, чё она творит? Coco.
Мальчик. Мальчик, отойди. Уйди, она тебя задавит еще. Уйди. Дура, пока пьяная, она расшутит. Po desátý otevřela dveře, zkontrolovala, jestli obrubníky stále na svém místě. A zkusí znova to samý, ale čtyřikrát jí to nevyšlo, tak to zkusí do... Tyve, po pátý už to půjde, hele. A zase odřeme kolo. Teď si zkontroluje, no. Hele, teď jí to vyjde možná, hele. Rozmešlí se, zkontrolujeme obrubník, půjde na stejném místě. Ale no nekecej. Že by vrchol dne. Zkusí to ještě? Ta pojede ještě dopředu. Nedá to. Musí si ještě víc najet. No jo, najede ještě dopředu trochu, jo. Ty bacha, blíží se k Bondiu. Teď vytočí kola a odřete auto. Ty vole. Ona se na to cítí, hele. Mě trošku dopřešu. Ty vole, já už to auto vidím odřený. A já zase zpátečka, myslíš, že zkontroloval obrubník? No já, ano, přesně, zase jsme na tom samém místě jako předtím. Jak se z téhle situace dostat? Tak je popojet si dopředu a otočit kola druhou stranu. Ona prostě vůbec nechápe, kde má auto. Ale. Hele, porada. Hele, a co teď bude dělat? Teď si blíží auto, ty ve, ježišmarja, to vyskočí z auta a uteče. Já jsem to tak nemyslel. A teď dá turbo, zvedne podvozek a přejde to po chodníku. A to kulatý, to je volant. Ty, to bych neriskoval, ty, ona hodí zpátečku, ty vole, a má díru v autě. Dopravní kolaps. Hahahaha.
To jsme to měli tam natáčet ještě dřív, to je bomba. To odešel i benzín. Jdu prdele, tohle je moc, tohle je fakt. A to už řídí ta nová, nebo ta, ještě ta původní? Ta nová. Ta nová už to řídí, teda sedí. Ty máš myslím, že vezme těma dveřma tu značku. Ty. Ta na to jde dobře, ale zase neumí řídit. To víš co, ono je to docela občiný takhle vyjet ven s tak velkým autem. Ale, oni to dají, hele holky. Ty nám nabourá dodávku. Ježiši, proč to neotočí na druhou stranu? Teď je v koncí, vole, teď je tu prdeli. Zavlámil ta obkuda. To už tady 5 minut zkoušela vyjet. Dopřední pohyb zůstal zachován.